Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou N2. Začneme prvním cvičením. Vy mi přečtete zadání. Děkuji. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov. Nejdříve společně. Tak se připravte. Výborně. Jdeme na to. Nádech. Jana. Nela. Ina. Druhý sloupeček, lano, seno. nota. Třetí sloupec. nula, tony, pozor, a tady znova. Lány. Výborně. Další sloupec. Nese. Nejí. Nemá. Protáhneme to dlouhé a poslední. Pozor. To jsou ta těžší slova. Všechna tři písmena na Nádech. Nos. Pán. Jan. Výborně. Tak, přečetli jsme společně. Nyní přerušíte video. Cvičení si jednou, dvakrát přečtete samostatně a přitom, ano, k obrázkům budete vyhledávat vhodná slova. Přerušte si video a držím vám palce. Děkuji. Tak se jdeme podívat na ty obrázky. Zde je nějaká dívka. A co jste k ní vybrali za slovo? Tak, někdo říká Jana, někdo Nela, no to je také dívka, a někdo Ina. Aha, takže tady vlastně jsou možná tři řešení. Dobrý. Tak tady. Zase tři řešení, nebo jenom jedno? Aha, a kde ho najdu? V kterém sloupečku kolikáte slovo? Druhý sloupeček, první slovo. Mhm. Lano. Jdeme dál. Co je to za číslo? Kde? Mhm. Nula. A ještě. Část obličeje se nazývá a to je kde? Tady. Mhm. Nos. Výborně. Tak můžeme přistoupit k dalšímu procvičování. Čtěte. Jana. Nela Ina Lano Seno nota. Nula. Tóny. Lány. nese nejí nemá pozor na jedno nos Pán! Jan, výborně. Tak, šlo vám to? Tak si dáme ještě další interaktivní cvičení. Tak, prosím, co je zde na obrázku, a nadiktujte mi to po slabikách. Tak, rozdělte na slabiky a už poslouchám. Lano. No, nadiktuj mi to. Teď nevím, kde, jel tady. Nula. Po slabikách. Nota. Se. No. A druhá slabika? Tak, a složili jsme slovo jáma. Ještě. Jo, co dělá? Uh -huh. Mhm, ta. Ten drak, co dělá? Létá. A tohle je jednoduché. Ono je to tam napsané, že jo? Ma. Pa. A ještě jeden obrázek. Jo, tady. Co to je? Ano, složili jsme slovo pole. Výborně. Tak a ještě na závěr si celé cvičení přečteme ještě jednou. Kdo zvládne přečíst toto cvičení malými písmeny? Budeme číst řádky. Připravte se a zkusíme dupat hlasem na první slabiku. Jana. Lano. Nula. Nese. Nos. Druhý řádek. Důraz opravdu na první slabiku. Nela. Seno tóny nejí pán. Poslední. Ina nota lány nemá Jan. Výborně. Společně jsme zvládli první cvičení.